Ahoj lidi, u dalšího dílu, tentokrát u druhého dílu z naší druhé série z hry City Skyline a podíváme se na to, jak naše město dál prosperuje a jak dál roste. Tak, já tady zase odpouznu hru a vidím, že nám tady přibyla ikonka Industry. Tak, a podíváme se, co bychom tady mohli začít dělat. A já se tady tak na to koukám a vesměs zase nic, tyjo. Proč nám tady, co potřebujeme? Potřebujeme tady vytvořit nějakou oblast. Tak. Dobře. Takže já tady podívám. To je ta farmářská, takže to budeme potřebovat dát na nějakou úrodnou půdu. A to se podíváme přes Youth Info, tak. Nějaké info a podíváme se na to, jak to vypadá se surovinama. Takže. Máme to blbý, protože jsme postavili zrovna městečko pod ornou půdou, což samozřejmě jsem tak trošku tušil, když jsem viděl tu krásně zelenou zeminu. A tak teda budeme muset asi s touhle industriální zónou ještě počkat. Pokud tady samozřejmě nemáme další možnosti a to nemáme, takže to máme smůlu. Jediné, co by nás mohlo zachránit ještě, že bychom si mohli zakoupit. Jo, sice můžeme, ale trošku blbě, protože se nemůžeme dostat do téhle. I když tady potřebujeme vlastně jenom tuhle. A super. Tak jo, tak tady zakoupíme tuhle destinaci. Tak. A zkusíme si tady postavit první industriální zónu. Já ji tady označím. To bychom měli. Takže máme nějakou označenou půdu a teď musíme určit, co tam vlastně bude. Já jsem to dříve tady nastavoval normálně jednoduše a teď úplně nevím, jak to tady udělat. To je jenom, můžeme takhle nazvat a můžeme se to rovno přejmenovat na nazveme se to jako řepkové pole třeba. Zatím. Když mi napadne nějaký lepší název, takže řepkové pole. Tak. Hotovo. To bychom měli a tady politiky, to nepotřebujeme, info taky ne. To je, jak se tam udávalo, jaký to bude druh industriální zóny. Tak. To budu muset ještě zjistit. Tady. To bylo. Inspektor, to ne. Tak, taky ne. No tak tady prostě postavíme. Tak dostaneme tady nějakou silnici a tam postavíme ten farming základnu a ta by mohla potom určovat, jaké to bude. Tak. Zatím postavíme takovou silnici lehčí. A uvidíme, jestli to bude. Tak. Máme forest anebo farming. Spíš farming tady. Úrodnou půda patří farming. Takže. Postavíme. A rovnou postavíme nějaké políčka. Hned z kraje, tam. Šetříme místem, tak. A
přidáme tam samozřejmě vodu. Tak. Tak. A teď nám chybí už jenom elektřina. Tady. A tady. Tak a budeme to postupně se přidávat. Tak já se podívám na tu. Tady nic. Tady taky nic. Tak, tady to je. Jo, vlastně, ale to je něco jiného. To je ještě z dob prvního City Skyline a tam se dává ta farma pro tenhle druh industriální zóny. Jo, jo, už to, už mi to došlo. Tak. Co tady můžeme dál udělat? Můžeme tady postavit nějaké farmy na ovoce. Tak. To by taky šlo. Tak. A teď nám tady to bude postupně levelovat na vyšší stupeň. Pojďme se na informace. Tak. A tady vlastně vidíme, co z čeho pořádně zpracováváme a kam to jde. Což mi připomíná, že musíme taky postavit nějaké skladiště. Uvím, ale nevím, jestli na to máme peníze, tak radši jo. Co to po nás další obytné zóny? A ty bych asi dopřál tady tomu městu. Dostavíme tady další budovy. A vidím, že naše infrastruktura už tady se pomalu hroutí, takže je třeba přistavit další silnice, aspoň příjezdové. Tak, postavíme domečky první. To se překotvím sem. Tak a začnu stavit odsaď. Odemkl se nám další stupeň těch, nebo ještě ne? To se hned podívám. Ne, zatím máme ještě první stupeň. Teď musíme tady doplnit samozřejmě vodu, opět. Tak. Měl vodičku. A ještě elektřinu, tak a to máme tady z kraje. Tak. Zatím takhle, než se to dostaví k tomu elektrickému drátu a ještě takhle. No, tu bychom měli toto. Tady vidím, že naším obyvatelům vadí hluk a to asi vyřešíme jednoduše tak, že prostě zrušíme ty petice. Dezon a takhle. A tady prostě nebude nikdo bydlet. Teď se pojďme na možnosti silnic a uděláme si tady nějakou teď hezkou silnici. Tak uvidíme dvouproudovku. Dáme upgrade. Tím sice vyrušíme to.
A dvoupodovka tady nám vlastně nic neřeší, jak vidím. Sakryš. A co tohle? Ne, to je moc velká. Tak. Dobře, to takhle. A to otočíme na druhou stranu. Musím takhle. A takhle. Aha. Jak to teď udělat? Já bych možná věděl, jak tomu trochu ulehčit. Ale bude to chtít trošku kreativity a to bude chtít pauzu. A nebo že bychom to udělali přes tohle. Jo, to by šlo tohle. Tak jo. Odmážem tohle. Trošku. Dáme si tady, jakože chcem postavit tohle. Proč to nejde? Co tam tady vadí? Jo, nám tady vadí to. Nám tady vadí. Takhle. Potřebujeme přesunout tuhle budovu. Přesuneme ji sem. A trošku odmažeme ještě. Je třeba ještě trošku odmazat. Postavíme takový kruháč. Bude trošku nakřivo, ale to nevadí. Tak. Postavili jsme si tady kruháčík. Tohle odmažeme. To bych tu kyně nechal. A to bych tam asi taky nechal. Pro budoucí plány. Tady. To hezky spojíme. A tady se trošku pohrajeme taky s tím spojením, protože mě trošku teď napadla nějaká další věc a jsem trošku kreativní. Tak. Vidíme to tady trošku do výšky. Uděláme to stejně a pak tam změníme jenom ten. Tak. Opa. A vypadám, to dám taky pryč. A teď to nepotřebujeme. A pojď. Uděláme to za to a teď hezky zase takhle. Nic s tím pádem. Ne, to je špatně. Jsem dělal taky špatně, tak. Ještě jednou. Tak. Tak. A teď. Další. Já vím, že teď stavím trošku jiný druh asi silnice. A já mám furt jednu směrku, tak. Tady to takhle zařadím a takhle. A tady uděláme jenom jednoduchou věc a to je change direction, tak. A celé to změníme hezky. Takhle. A uděláme si tady ještě toto, dáme na normální silnici. Upgrade. Tak. A hodíme to na druhou stranu, ať máme aj tady nějakou spojnici. Jo, my nemáme peníze. Aha. No, tak to ještě štěstí, že se mi podařilo hezky zakončit na konci, tak. To bychom měli tohle.
Já jsem tady chtěl udělat ještě... trošku jinou věc. Ale vidím, že se mi to stejně nepodařilo. No, je to trošku škaredý, ale já zkusím ještě toho trošku poupravit. Zkusíme to takhle trošku do toho, ať je to trochu podobné. Tak a jenom teď čenčnem šipečky. Tak penízky nám dorazily další. Já tu chci ještě tohle upgradenout. Tak. Ne. Chci vyměnit šipečky tak. No a aby jsme se tomu vyznali, tak vlastně máme sjezd sem na kruháč a zároveň dál do města. A tady zase z kruháče, hezky zase ven z města. A nebo z města zase sem. Tak. A... což mi připomíná, že tady máme peníze, takže můžu dodělat tuhle silniční infrastrukturu až sem. Kde to vlastně můžu připojit sem. A také sem. Tak. Super. No už to vypadá trošku líp. A tady samozřejmě, aby to mělo taky jako ten kruháč nějaký smysl, tak ještě si hodíme takhle cestičku. No, máme takovýž. Bože, co se to udělalo za šíšku. Řekněte mi, jak sakra, jak je tohle možné, že z krásného kruhu se najednou stala šiška, tyjo. No, já bych to asi nechal tak a máme takový zajímavou příjezdovou cestu. Uvidíme, co dál. Takže, co nám tohle městě ještě chybí? Chybí nám tady nějaké parky, chybí nám tady nějaká autobusová doprava. No, chybí nám toho tady docela dost, ale co nám tady hlavně chybí, pro spokojenost našich obyvatel bych řekl, je nemocnice. A tu nemocnici bych udělal asi někde tady. A tím pádem je o naše občany postaráno jak hasicky, tak i policejním sborem a také záchranným sborem. Takže nám tady chybí jenom postavit ještě hřbitov, ale s tím bych ještě chvilku možná počkal. Vidím, že můžeme aj stavit další průmyslové a no, prakticky všechny zóny, které máme dispozici. A já bych postavil ještě jenom tady obchodní zónu, takovou menší, aby se neřeklo. To by mohlo tady pro tuhle čtvrť stačit. Dáme výplň. Tady. A dáme to ještě tady tak z boku hezky. Do těch stromů se mi nechce zasahovat, protože se mi právě líbí, jak ty stromy jsou tady. Jak to odděluje ty jednotlivé části města. Tak, co bychom měli toto. Já bych tím pádem odmazal tuhle, ten elektrický plot, protože to už zbytečný, no, elektrický plot. Elektrické vedení. A... začal bych se mrknout, co je, jak to vypadá tady. A jak nám to roste, máme už level 1, což je fajn. A produkce tak jde.
Co bychom tady ještě přistavili? Tak dáme nějaké parky. To nám tady vždycky rozveselí občany. Tak. Já bych to dal nějakého volnějšího místa, kde není moc velký. Ale bude menší, tak. Tady je maličky. Se nám to zboří jeden baráček, ale tak to nevadí. A ten velký... Vlezl jsem? Tady ne. Tady se to nevleze. A tady bych udělal... Takový... A? Tak, zkusíme postavit tohle. A jo, tak botanickou zahradu si tady postavíme, ta nám velice zvýší radost našich. A máme první úmrtí, takže vypadá, že opravdu s tím naším hřbitovem nemůžeme moc meškat. Protože za fuku se nám tady budou skladovat neboštíci. A ty bych hodil hned, no vedle nemocnice, to je docela morbidní, tam bych to asi nedával. Dáme to tady hezky do údolí mezi stromečky, tak. To bychom měli toto. Jak to vypadá s našima milníkama? To bude tady v pohodě, to máme splněné. A co máme dál ještě? 6000 obyvatel, to je daleko ještě. Já bych začal tady už pomalu další nízkou část a tu bych když tak přistavil sem. Ale opět by to chtělo trošku právě. Tady kruháče, je on taky menší, ne, to je velký, tak trochu dostavím sem, je on tak lehce, tak ne, to bude se. Ještě trošku jen bodík. Tak, nalej. Ale šikov nejde. Ne. To je nic. To bude trošku laborování. Takhle. A hodíme tady. Asi to nebudu nějak tady laborovat nad tím a dělám to takhle jednoduše. A prostě tu sonínci napojím trošku ze šikma takhle. Tak. A tady prostě stavíme další bytové jednotky. Nastavíme tady zóny.
Máme jedno obchodní. A samozřejmě to musíme zavodnit potrubním systémem, tak... A vidíme, že už máme tady problém s elektřinou a to vyřešíme velice jednoduše a rychle, máme na to dokonce i finance. A to tady dalším energetickým generátorem černého kouře. Musím udělat přípojku. Momentálně jsme trošku bez financí takových, které by jsme mohli použít na větší projekty. Musíme to městečko nechat trošku vyrůst a nechat tady zabydlit další obyvatele. A já to tak vidím, že pro tenhle díl je to takhle asi všechno. A uvidíme se u dalšího dílu. A já zkusím trošku si zahrát potom za kamerou. Zkusím trošku to město rozšířit a vydělat nějaké prašule, aby jsme zase mohli stavět další infrastrukturu a rozšiřovat naše městečko a hlavně industriální zónu, kterou máme tady jako dostatek a je třeba to pořádně vylevlit a dostat na nějakou dobrou úroveň, tak nám to hezky vydělává dobré prašule. Takže zatím děkuji a u dalšího dílu se uvidíme. Čau.